Vítame vás pri našom ďalšom rozkecáno. Zdraví vás Vilko, so mnou je tu aj Práža. Čau, Luky. Nahoj. No a dnes si opäť prejdeme kopu tém. Máme tu AS Rím, majstrovstva sveta Wernera, taktiež Hudsona Odoja, reprezentáciu Belgická, Sancha, United, odvolanie City, potom tu máme Barcelonu, Kanteho, San Siro budú demolovať. Fakt je tu kopec tém a ešte v závere vlastne prejdeme aj bonusové otázky, ktoré sú v uzavrenej skupine a toto video vlastne vyjde extra samostatne len pre tú uzavrenú skupinu. Takže toľko asi na úvod. Luky, asi môžeš ísť prvú tému. OK. AS Řím kontaktoval soudského prince o možnosti koupě klubu. Newcastle obdržel neveselé zprávy a to, že jich potenciálně nový vlastník, jehož koupí ale stále brzdí Premier League, byl kontaktován italským AS Řím o možnosti koupě právě tohohle klubu. Premier League stále ještě neschválila 300 milionové převzetí anglického klubu a to kvůli dokumentům, které se objevily a dokazují nelegální streamování zápasů Premier League a které spojují televizní vysílání se saudským státem. A potom tam ještě řeší, že se to nelíbí jako několika různým klubům. A teoreticky, takhle, ono to furt ještě není potvrzený, ono už to vypadalo mi, jak jsme nahrávali i ten podcast, že jo? Já jsem nahrával na toto video. Tak už to vypadalo, že je to prakticky jistý. S tím, že se ale objevily teda nový zprávy, kvůli kterým se to zadrhlo, a jestli to chápu správně, tak AS Řím je vlastně kontaktoval, že by mohli koupit místo toho je. Jo. Tam to aj dole píše, že vlastne, že majiteľ rímskeho celku James Palota si najal spoločnosť Goldman Sachs, ktorý mu má najít kupce. No jasný, no. No, tak to som zvedavý, jak to dopadne. Ale ja si myslím, že Itália není tak atraktívny pro nej. No, asi určite nie. Jako Řím je určite atraktívnejší než Newcastle, to je ako určite, ale samotná série není tak atraktívna ako Premier League, víš co. Asi tak, no. A oni, když už, tak oni budú chtít být prostě v tý nejlepší lize, že jo. A čo sa týka tých nelegálnych streamovaní, ako to je len taká zámienka. Tam určite je niekto proti, aby nekúpil Newcastle, tak si niečo našiel. No, a je to skôr len taká formalita, podľa mňa. Či ich tam chcú, alebo nechcú. Asi, ja by som tiež radšej bral Newcastle ako AS Rím. Hele, určite, tak ono by, i pro ne by to bolo zajímavější, pretože oni budú soupeřit, oni proste chtějí soupeřit s Katarem, že jo? A Katar je City, víš co? No jasné. Takže co vyřeší tím, že vyhrajú italskou ligu? Vôbec nic. Víš, furt se bude jakoby řešit to, že City vyhráli třeba Premier League a City je Katar a oni proste chtějí být dlouhodobě před tím Katarem, že jo? To jiný, kde by mohli soupeřit je Liga mistrů, ale to úplně asi. Ale myslím si, že asi obidva kluby by to uvítali, sice nevím, jak jsou na tom fanúšikovia, ty Newcastle asi určitě chcú, aby ten princ přišel, ale nevím, jaké jsou poměry v AS Rím, protože AS Rím je vždy přišel taký tradičný klub, taký talianský, hlavné město Talianska, kto ví, jak se k tomu stávají oni, ty fanúšikovia, tak. Hele, to nevím, ale myslím si, že v momentě, kdy můžeš konkurovat a můžeš se stát, víš, Řím má dlouhodobé problémy, že oni jsou někde na pomezí té ligy mistrů. Víš, ale takhle by šli reálně na titul a pokud se podíváme na italskou ligu, tak já si myslím, že tam by prostě mohli do dvou let vyhrát titul s nákupama, jo, s dobrýma nákupama. To je úplně jiný svět než Premier League, prostě v Premier League ti to bude trvat minimálně 5 let, i když si budeš moc vybrat hráče. A možno by konečne AS Rím šiel tým správnym smerom, no, pretože mne sa ich politika, štýl nakupovania a všetko s tým spojené absolútne nepáči. Souhlas. Takže zhodneme sa, že Newcastle radšej. Jo, určite, určite. Druhá téma. Majstrovstvo sveta 2022 vo futbale pre všetkých. Šampionát má byť cenovo dostupný. Šéf organizačného výboru futbalových MS v stredu prisľúbil, že v Katare prichystajú cenovo dostupný šampionát. Reagoval na obavy z možnej globálnej recesie po pandémii koronavíru. Od prvého dňa sme hovorili, že to bude finančne dostupný turnaj. Ukázali sme to už počas MS klubov, keď sem prišli fanúšikovia všetkých tímov. Keďže si mohli dovoliť letenky a ubytovanie, uviedol generálny sekretár výboru Hassan Al-Tawadi pre agentúru AP. Uvedomuje si však, že pandémia má veľký dopad na zamestnanosť a živobytie ľudí a je otázne, ako sa po nej celosvetová ekonomika zotaví. Vstupujeme do recesie a nie je pochyb,
že sú tu obavy o globálnu ekonomiku a možnosti fanúšikov prísť osláviť MS. Také asi trápne vyhlásenie, šampionát nebude určite cenovo dostupný. Keď si vezmeme letenky do Kataru, ubytko, tak určite nie. Možná by to mohlo být, takhle, já si myslím, že to určitě nebude tím stylem, že oni na tom budou chtít nějak extra vydělat, protože pro Katar je to obrovský promo. Oni právě potřebují, aby tam ty lidi jeli. Oni to nutně potřebují. Takže... Jo, ale když se na to podřeš z pohledu běžného člověka, no jasně, tak dobře. On se bude rozhodovat, či dovolenka někde 10 dní, 12, alebo 3 dní v Katare maximálně. No ale nebo někdo to může brát i tak, že to právě spojí. Víš, že zajedeš si na ten zápas, OK, dáš si jeden zápas a potom si tam můžeš dát, ale víš, spojit to i s dovolenou jako s rodinou prostě. A ono v momentě, kdy ty hotely, já si nemyslím, že ty hotely tam budou nějak extra drahý. Právě kvůli tomu, že oni chtějí, aby tam ty lidi přijeli, aby tam přijelo co nejvíc lidí. Nevím, no, jedna moja kamoška byla, myslím, asi to byl právě i Katar na dovolenke a stálo ju to brutálně velké prachy. Samozřejmě nevím, jaký mala servis, jaký mala hotel, bla, bla, no, bla, samozřejmě, to je stále otázné. Ale stále jsou to velké prachy. Hele, já jsem tam právě nikdy nebyl, takže nedovedu si to nějak představit ani, jak to tam jako ve finále vypadá. Ale... Tak to bude štýl Dubaj, víš? No jasně, no. Ale dával by mi ale smysl, kdyby to klidně i zlevnili na to mistrovství ty hotely. Víš, prostě no, normální jakýkoliv stát by to zdražil. V Evropě. Vlastně, určitě ano. Protože to je přirozený. Ty chtějí na tom vydělat keše. Ale Katar... Ten potřebuje spíš promo než cash, oni mají peněz dost. Víš co, oni potřebují spíš promo a zlepšit si svoje vlastní PR. Ako určitě ano, len ako se na to potřebují ty majitele těch hotelů, víš. Jo, ale tam právě si myslím, že by mohla přijít jakoby finanční injekce od státu, víš. Že by se zlevnili hotely, a nebo ceny nějakých hotelů, který by se třeba jako doporučovali pro ty fanoušky. A ty hotely by za to dostali jednak velký promo, protože by se doporučovali jako... tam, kde by mohli být lidi na mistrovství světa a zároveň by třeba od státu dostali nějakou finanční injekci, která by dorovnala to, víš, co by zlevnil. Mně by tohle třeba dávalo jako mega smysl v momentě, kdy Katar tohle dělá kvůli PR, protože kvůli čemu jinému děláš mistrovství světa? Kvůli PR, zvlášť no, v jejich případě. Taká krajina určitě. No jasně, no. Která se k tomu ještě dostala i cez korupci. No právě. Takže víš, že to už je stálo tolik peněz, že vydělat už na tom ani nemůžou. No to asi ne. A víš, a kdyby teďka dali drahý hotely a všechny tyhle věci, tak co se stane? Prostě dostanou úplně totálně tragický PR ještě k tomu. Takže oni se vlastně zaplatí za to, že je všichni budou nesnášet. No tak to ono by to byla strašně velká hába, kdyby tam prostě byly poloprázdné štadiony. No právě, právě. Jako plné nemusí být stále, veď to nebyly asi mimo, keď se hralo v Evropě, tak byly štadiony plné, ale... Jako to určitě jo, no. Ale v Južnej Afrike myslím si, že tiež neboli plné štadióny, keď sa hrálo. No, to si nejsem si jistý, už je to fakt jako dlouho, no. Ale určitě jako nebyly poloprázdný. No, ako určitě neboli také, víš, jak keď pozeráš nějaké zostrihy někdy z takej ligy a vidíš úplně prázdné tribúny, to asi ne. No, to by bylo hodně divný a mistrovství světa, no. A, OK. Werner si chce na Liverpool počkat ještě rok. Podle Athletic je Jürgen Klopp přesvědčen, že by byl Werner skvělý obchod za slušné peníze, zatímco pro německého reprezentanta je Anfield jasnou volbou. Zpráva uvádí, že Klopp kontaktoval Wernera přímo a dokonce se s ním měl na začátku tohle roku sejít. Werner si je ale vědom toho, že na svůj přestup bude muset možná počkat ještě 12 měsíců. Pandemie zasáhla celý svět a neminula ani ten fotbalový. V současné chvíli kluby pomalu zjišťují, jak velký finanční dopad to na ně bude mít a je možné, že nadcházející přestupové okno bude jedno z nejklidnějších za posledních mnoha let. Pokud tomu tak opravdu bude i v Liverpoolu, Timo Werner nejspíše zůstane se svým současným týmem raději, než aby přestoupil někam jinam. Zároveň o Wernera má zájem spoustu dalších klubů, což je přirozený. Prostě letos 26 zápasů, 21 gólů v lize a v lize mistrů... Už plus 3. No, dokonce. A v lize mistrů 8 zápasů, 4 góly, že jo. On je mašina, ty vole. A je hlavně furt mladý, je hrozně mladý, víš. Takže jako... Za mě čeká další rok absolutná blbost.
A za mě ani to se do toho Liverpool nehodí, ale to už jsme řešili několikrát. Ale Werner je mašina a ono se to dá upravit. Víš co, ono zase na druhou stranu, když se na to také podíváš, tak Mané mu je 28. Kolik je Salahovi? Taky mu bude tak nějak, ne? 27, 28. No. Víš, takže z tohohle, určitě. No, z tohohle pohledu... A Firmino má ještě viacej. No právě. A z tohohle pohledu bych tomu asi ze strany Klopa rozuměl, protože já jsem se na to předtím, když jsme to řešili, tak já jsem se na to díval hlavně z té taktické stránky a tam úplně mi to nedává smysl. Prostě nahradit Firmina a Wernerem je nesmysl. To je úplně dva naprosto jiný hráči. Ale dává... Ale, tak možno, ale vieš, stále to je možno urobené tým štýlom, že on to chce nějako celé změnit, víš? No jasně, to jo. My mu nevidíme do hlavy. Určitě. Ale zároveň, pokud je všem stejně, tak on nemůže Klopp čekat další 3 roky, až všem bude 31 a pak je vyměnit. Všechny 3. No jasné, že ne, určitě to jako, určitě, a všetkým je určitě rovnako. No, takže... Pozeraš takže... to, či mám to pozrieť ja? Ne, já se podívám, počkej teda. Ale, to mám, jenom Manému vím, že je 28, že jo, to jsem teďka dělal video, takže jsem to sledoval. Jsem to zrovna právě kontroloval na ty... Firmino má určitě ještě viacej. No, Salah má 27. A počkej, kdy má ještě narozky, to je ještě jaký důležitý. No 36. Salah má příští měsíc 28. Se podívám i na toho Maného. Takže Salah příští měsíc 28. Mané má... OK, ten má... Až v aprílu bude mít... No, ten je v pohodě, tomu je prostě 28. A Firmino má 29. Firmino má 28 a narozky má v oktobru 29. Takže celé je to prostě na jedné vlně 28, no, s tím, že budu mít 29 toho roku, alebo tak. No jasný, jasný. Takže všem je právě stejně a asi by mi to i dávalo takhle smysl. No určitě. Kdyby ten rok jakoby počkal Werner, tak si myslím, že pro Liverpool by to bylo dokonalý. Že by ještě rok počkali, a za ten rok by jeden z té trojice odešel prostě. Hej. A já bych si spíš typl, že by to spíš mohl být Mané než Firmino. Takový můj osobní typ. Nemyslím si, že by Werner přišel jako náhrada za Firmina. Může samozřejmě, mohl by. Ale něco mi furt říká, že... Víš co, i tím stylem, jakým Werner hraje, tak já se ho zatím nedovedu představit jako toho jediného útočníka. No hej. A zároveň si nedovedu se moc představit, jak by to fungovalo se Salahem. A už vůbec ne, jak by fungovala trojice Salah, Mané, Werner. No, to si nevím představit. To je podle mě jako nereálný, aby typově takhle tyhle tři hráči hráli spolu. Protože Werner je za mě taky spíš takový jako hodně gólový křídlo, anebo útočník ve dvojčleném útoku. Mm-hmm. Takže ta pozice Maného by pro ně mohla být jako úplně dokonalá. No to určitě ano. A nebo ve finále, kdyby odešel Salah, tak by Mané šel jenom doprava a Werner by mohl hrát prostě vlevo. Podle mě je skoro reálný ten odchod toho Maného, Taky si myslím, že jo, taky mě to napadá, ale jenom, že víš, že i ta varianta, kdyby odešel Salah, tak se nic moc nemění, protože Manému je úplně jedno, jestli hraje vlevo nebo vpravo. On je vynikající na obou stranách, tomu je to fakt jako úplně jedno. Ale každopádně... Osobně si myslím, že Werner už půjde toto leto. On už nebude pro mě čekat další rok. Hele, pokud má ústní dohodu, což nevíme, tak bych se nedivil tomu, že by počkal. On na druhou stranu zase nemá kam spěchat. Lipsko bude hrát zase Ligu mistrů, mají dobrý tým a pokud má ústní dohodu s Liverpoolem, který je momentálně nejlepší na světě, kam by pospíchal? Víš, kam by jako, reálně, kam by teďka šel, kde by si polepšil z Lipska a tím nemyslím z krátkodobého hlediska nebo z finančního. Ale reálně jako kam by mohl fakt jít, že by si řekl, ty vole, tohle je fakt strop. Tak Liverpool je čo týka Harry na tom najlepšie, ale no. Potom môžu prísť nejaké kluby, ktoré majú väčšie meno, ktoré sú pre teba lákavejšie. Než Liverpool? Tak myslím po mene. Napríklad? Tak klasika Real Barca. Real podle mě bude chtít Mbappého, tam si myslím, že to nehrozí Real. A Barca teoreticky, ale mě do Barsy pasuje spíš to, že tam přijde nějaký Jihoameričan, proto jsem to ani moc nebral jako variantu. Jako ono by to dávalo zmi, ale já se na to nepozerám tak, že či to reálně se stane, malo by se to stát, ale že je to fakt varianta podle mě. Prostě Werner dává brutálně veľa gólov. No jasně, za lacné prachy.
Hele, jako je to určitě možný, ale já si nedovedu moc v reálu si ho představit dovedu, ale v Barse vůbec třeba. No ani takého Němce v Barceloně, taky zvláštní to je. Jo, no. To je jako hodně těžko si ho tam dovedu představit, ale... Může přijít Bayern s tím, že bude hrát z levého krídla, to jsme už raz řešili. Hele, to jo, ale on sám se vyjádřil do Bayernu, že to není jeho první varianta, že tam úplně moc nechce. Ale to jsem nepostrhl ani. Já to můžu najít rovnou tu přímou řeč, někde vydrž. Ale... No každopádně jako za mě by to dávalo smysl, protože Lipsko je fakt silný, reálně klidně i příští rok můžou bojovat o titul, když to budou mít těžký. To já teďka nevím, jestli to najdu takhle narychlo. Hele, asi můžeš další, já když to najdu, tak se k tomu vrátím, ale teď zbytečně nečekám. Správný čas na debatu o spoločných ligových súťažiach pre viacero krajín. Zriadenie zahraničných súťaží je podľa generálneho sekretára Medzinárodnej asociácie futbalových profesionálov FIFA Pro Jonasa Bayera Hoffmana jednou z možností pre futbalový priemysel, ako si počas očakávanej finančnej krízy po pandémii koronavíru môže toto odvetie udržať sponzorov a prilákať nových. Už po dvoch mesiacoch bez súťažného diania je viacero futbalových klubov na hranici bankrotu, niektoré to už dokonca majú za sebou. Hrozí tiež, že aj v prípade reštartu jednotlivých súťaží budú zápasy prebiehať pred prázdnymi tribúnami ešte nejaký čas, čo klubom a súťažom isto nepomôže. Možno nebude udržateľné v blízkej budúcnosti prevádzkovať také množstvo klubov ako doteraz, myslí si Hoffman. Absencia divákov na jednotlivých dueloch bude pritom citeľnejšia v krajinách, kde hodnota televíznych práv nie je taká vysoká ako v futbalovo vyspelejších krajinách. To poriadne naštrbí obchodné modely týchto líg, pokračoval. O možnosti organizovať súťaže pre kluby z viacerých krajín niektorých regiónov sa hovorí už dlhšie. Tieto štáty síce majú kvalitné kluby, no ich počet je nízky a jednotlivé ligy potom nedokážu kvalitou ani atraktivitou pre sponzorov konkurovať veľkým hráčom. Ako príklad funkcionár FIFA Pro uviedol dve krajiny Beneluxu, Belgicko a Holandsko. V oboch štátoch sa už predčasne ukončili najvyššie domáce súťaže a práve tu vidí Hoffman priestor na kooperáciu. Prezident Európskej futbalovej únie UEFA Alexander Čeferin však túto myšlienku nepodporuje a je za udržanie nezávislosti národných ligových súťaží. Futbalový priemysel musí prediskutovať ekonomickú budúcnosť celého odvetvia, povedal Hoffman. Pripomenul tiež, že napríklad v Škótsku až 43% príjmov klubov tvoria financie z domácich zápasov. Páči sa ti myšlienka spájania lig? Nejsem úplne proti. Upřímně. Jakože Česká a Slovenská liga za mě klidně by se mohla spojit a byl bych za to rád. Holandsko, Belgie, dávalo by mi to smysl. Všechny ostrovní ligy, primárně teda Skotská z Premier League, taky by mi to dávalo smysl. Portugalsko se Španělskem, taky by mi to dávalo smysl. Není to něco, co nutně jako je asi potřeba. Ale nebránil bych se tomu, protože by... Zkrátka, jak už říkali, byl by menší počet lig, ale za to by to bylo kvalitnější. Nejsem pro Superligu, to se mi nelíbí. Mm-hmm. Ale v momentě, kdy to jsou státy, které jsou fakt jako blízko sebe, protože ono se ti často stane, když budeš hrát podle mě zápasy... Nebo už takhle, když hraješ Premier League, teďka tam Svoncí teda není, ale můžeš prostě hrát ze Svoncí a vlastně to je Wales, že jo? Mm-hmm. Víš? Cardiff je tuším taky z Walesu, pokud se nepletu. No je. A ty reálně, to Skotsko jasně, já chápu, oni jsou prostě chtějí být nezávislí, blablabla, bla, bla, ale dávalo by mi to určitě smysl, Celtic a Rangers, rád bych je viděl v Premier League. Mhm. A ty? Nevím, ono, veľa lidí to kritizuje, tu myšlenku, jednak kvůli té evropské lige, a Lige majstrov a tak, že ako by sa tam kvalifikovali tie týmy. Uh-huh. To je jedna vec. A druhá, že niektorí nesúhlasia, že tie ligy by mohli ísť dole aj kvalitou. Napríklad Slovenska sa nechytá absolútne na Česku a Česi podľa mňa absolútne nemajú dôvod vyplňovať na úkor českých týmov asi slovenskými. Hele, to jo, si ja myslím. Ale takovej Slovan Bratislava
Víš, já nevím, jak jsou na tom herně, ale když se podíváš na jejich stadion úplně novej, tak reálně to je prostě top evropský stadion. Jo, to aj, aj Trnava, akože, ja no, nevím, že nie, ale víš, a vieš, myslím prídu si, že dva slovenské týmy. Já vím, ale tak ve finále ty jich tam nepotřebuješ 10. Ty taky nebudeš Premier League půlit se skotskou ligou. Tam vemeš no, jenom Celtic a Rangers, no, jinak jasné. Nikoho, že jo? A ostatní půjdou do nižší soutěží. Jenom je to hrozně těžký nějakým způsobem dostat do toho systému. To je ten největší problém. Jakože pokud jsme se bavili o tom, jak to dostat do toho systému, že jak to uděláš, jaký týmy se stoupí a tak dále, že jeden tým třeba se stoupí, jeden rok třeba se stoupí 5 týmů, víš, nebo něco takového. Jako právně a legislativně by to bylo extrémně složitý třeba. Ako myslíš ten první rok, jako to vyřešit? No jasně, jak to udělat, to by prostě, to by bylo bordel, totální bordel. Ale... No tak to by museli kluby jakože na to prichystať, že tento rok jde dole 6 týmov. No jasně, jasně no. Príde 6 týmov zo Slovenska, dajme tomu, alebo 5, jo. Dajme tomu, príde Dunajská, príde Trnava, príde no, Slovan, no. Príde Žilina, asi všetko. A 4 pôjdu preč, s tým, že možno ešte aj prvú, aj vlastne prvé ligy by museli možno spájať. Mhm. No všechno, bol... celkově, všechny ligy právě by museli by... spojit. Tak nemuseli by všetky týmy spojiť. Jak to myslíš? Stačilo by spojiť akože tú najvyššiu ligu a prvú podľa mňa. Tí zvyšné ligy pre mňa nemusí spájať. Pretože oni sa aj tak potom postupom času vlastne delia tie ligy. Dajme tomu, že tretia liga už je rozdelená na regióny, východ jo, a západ. Okay. Hele, tak... A vlastne ty by si len rozdelil Slovensko-Česko s tým, že dajme tomu prechod z druhej do tretej ligy by bol vlastne ten, že už ideš hrať nie nejakú celoslovenskú, ale akože celo, chápeš, celonárodnú Československu, vieš, jo, že chápu, musí rátať s tým, no. Že budeš lietať aj niekde ku Plzni, alebo, alebo kde. Čiže tam hlavne spojiť asi prvé dva ligy, dve. Jako v Čechách třeba první dvě, ale vem si, v Anglii určitě nemůžeš spojit první dvě, tam to musíš udělat víc, že jo? Víš, že v Anglii máš jo. 4 profesionální soutěže. Určitě ano, tam musíš jít trošku viacej do hloubky, to je jakože asi jasné, ale keď se bavím o tom Slovensku a Česku, tak tam za mě spojit prvé dva ligy a s tím, že vlastně z tretej do druhej postupuješ už len jakože z regionálnej, jakože z tej... No, chápu, to dává smysl, no. Ale líbilo by se ti to reálně? No asi taký zápas Sparta, Slovan, Slavia, Slovan, to by si asi člověk rád pozrel, no. Právě no, že mě reálně by to taky zajímalo, myslím si, že i prestiž by to tomu přidalo. Víš, že furt by to bylo takovej ten souboj Česko versus Slovensko, bys tam měl pořád. No, víš, a predsa už by jsme byli nějaká 15 milionová krajina v úvodzovkách, no. Futbalová, mm-hmm. A už by to mohlo být také trošku atraktivnější, no. Jo. Ale určitě, pro mě by to byl určitě posun, jako. Ale jak říkám, bylo by to složitý a muselo bys to udít jako v celé Evropě, ale určitě je to zajímavá myšlenka. Raz se s ním už tak velmi pohrávalo, ono to nějako to padlo právě na těch, myslím, na té Lige majstrov a myslím, že aj ta UEFA byla proti, alebo kto a celé to padlo. Ok, jdu další. Hudson-Odoi byl zatčen za údajné znásilnění. Teprve 19-letý hráč Chelsea Callum Hudson-Odoi má pořádný průšvih. V neděli v noci k němu domů přijela policie a záchranka. Záchranáři odvezli modelku, se kterou měl fotbalista dohodnout schůzku a jeho si policie odvezla. Ta později potvrdila, že byl Odoi zatčen kvůli znásilnění, nebo zadržen kvůli znásilnění. Chvíli před 16:00 ráno skončila katastrofálním způsobem schůzka útočníka londýnské Chelsea Odoje s modelkou, se kterou se poznal přes internet. On byl totiž odvezen na policii a ona do nemocnice. V jakém stavu byla žena převezena do nemocnice zatím není známo, ale důvod fotbalistova zatčení již policie podle deníku Daily Mail potvrdila. Modelka strážce zákona zavolala s obviněním, že jí mladík z Chelsea znásilnil. Hudson Odoi byl proto okamžitě převezen na policii, ale později byl propuštěn na kauci. Fotbalista by se měl na policii hlásit v polovině června, kdy se snad situace objasní. Asi si počkáme na finální info, nevíme teďka nic. Zrovna to není úplný deník, který bych si řekl, jo, není to Sky Sports. Takže víš co, je to furt bulvár. Takže asi tak. Hele, ve finále asi nebo co myslíš, já bych si počkal prostě na finální info asi. Jo, jasné. Kolikrát bylo, že vlastně ta žena chcela iba z toho chlapa vytrískat peníze, tak ho obvinila. Ještě jednou?
koľkokrát to už bolo tak, že tá žena Jo. vlastne chcela z toho známeho človeka iba vytrieskať peniaze, No lebo je to jasne. proste nejaká hlúpa pí. A potom to obvinenie celé padlo, veď Ronaldo bol tak myslím vydieraný. No jasný, no. To byl i A Neymar, že jo. bolo ich veľa tých, nakoniec potom to vzdali, lebo tí právnici vyvinuli taký tlak, že tie ženy sa potom rozsypali. Okay. Martínez zostáva trénerom Belgicka. Zotrvanie Roberta Martíneza na lavičke belgickej futbalovej repre do majstrovstva sveta 2022 v Katare vyvolalo v radoch hráčov národného týmu pozitívnu reakciu. Kapitán Červených Diablov Eden Hazard bol z dohody španielského kauča a kráľovského belgického futbalového zväzu nadšený. Tréner podpísal novú zmluvu, to je skvelé. Žiaril vo videu šťastný krídelník Realu Madrid. Pôvodný kontrakt 46-ročného Martíneza mal vypršať po Euro 2020 a v stredu prišlo k jeho predĺženiu. V B skupine Európskeho šampionátu, ktorý pre pandémiu koronavíru preložili na budúci rok, si Belgičania zmerajú sily s Dánskom, Fínskom a Ruskom. Lídri rebríčka FIFA prešli kvalifikáciou Euro bez straty bodu s impozantným skóre 43. Pod vedením Martineza obsadili na majstrovstvá sveta 2018 v Rusku tretie miesto. Kríza trochu spomalila akt predĺženia zmluvy s trénerom Martinezom, ale teraz už je všetko oficiálne spečatené. Martinez znelení a pripravuje sa na prácu, ktorá ho čaká v najbližších mesiacoch. Najbližšie 2 roky budú pre národný tým naozaj poriadne intenzívne. Čaká nás veľa výziev, majstrovstva Európy, Liga národov, kvalifikácia MS a v prípade postupu finálový turnaj. No a tu je ešte potom vlastne štatistika z jeho kariéry, že za Belgicko stihol Martinez odkaučovať 43 zápasov, 34 zápasov vyhral, 6-krát remizoval a 3-krát prehral. Víš, co se mi líbilo nejvíc? No. Ta věta, že kapitán Červených Diablů Eden Hazard. Aj no. To bylo hezu. jinak hele, dává to smysl. Líbí se mi, že chtějí pracovat koncepčně. Vlastně oni Martinezovi dávají tu nejlepší generaci, kterou Belgii kdy měla. Ale je to za mě určitě lepší, než třeba po mistrovství Evropy to měnit nějak. Že daj zkrátka tomu, daj mu důvěru, aby se s těma hráčema víc sednul a ve finále z dlouhodobého hlediska to může mít ještě větší úspěch. Takže já si Keby bolo myslím euro všechno. teraz, tak by dávalo zmysel, že keby mu nevyšlo, takže by ho odvolali. Ale takto to asi nemá zmysel. To by museli strašne pohoriť na tom eure. No to jo, no, to by museli prostě vypadnout ve skupině nebo něco takového. No a keď tam majú Dánsko, Fínsko a Rusko, tak to asi nehrozí, no. Takže dává mi to smysl. Na začátku jsem byl trochu skeptický k jeho angažování. To asi každý. A mohli určitě vybrat i někoho jiného. Ale ve finále má s nima dobrý výsledky s tou Belgií. Samozřejmě ten tým je jako fantastický, takže... Takže to není Otázka, jako dlouho. No jasně, jako dlouho. To je právě to, že jim tam úplně neroste ta nová generace. Víš, že jim vystřelila ta generace, tahle, co je teďka, ale ta reálně bude po mistrovství světa v Kataru. Už tak nějak To jako, možná že... je po eure. Tak jako to máš rok rozdíl, že jo? To už zase... To myslím, že ten Katar vydrží, že jo? Keď si vezmeš tú obranu, ako išla za posledný rok dole, No to jo, že no. vlastne Kompany už nie je. Neviem si to, kedy tam hral Kompany, či on ešte bol na MS 2018, to už ani neviem. Myslím, že jo, asi. Nebo pokud teda nebyl zraněný klasicky. Ale išlo to brutálne dole. A už aj vekovo, keď si vezmeš taký Witsel 31, 32 bude mať. No Ok, Kevin právě. je teraz na vrchole síl, to by ešte malo byť v pohode Lukaku, ale Hazard tiež už má dosť rokov, vieš, ono No to jasně. Belgicko podľa mňa ide skôr momentálne dole. No to je ono. Povedz mi nejaký belgický talent. Ale reálně bral bys tam jiného trenéra? No nie, lebo tréner s tým týmom moc ako neurobí, Ok, akože no. on s tým vekom hráčov neurobí nič. To ne, no. Jedině, že by je trénoval Magat. Ako vieš, Toby 31, potom tam majú Denaera 24, Boyata 29, No jo, ale ale tak ako, to sú také mená, vieš, ako, práve. nehovorím, že zlí hráči, ale ako, že by Není to to malo špička. nejakej top generácie. Stred zálohy Witsel 31, na rok bude mať 32, vlastne možno, že aj toho roku. Ok, potom tam je Tielemans, ale ďalší hráči, Denis Praet, Jari Veršaren, Hans Vanaken.
Takže je to také, no. A to je zajímavý, tyva, že jim vyletěla takovým způsobem takováhle generace. Já si pamatuju, jak začínají mladí, víš, Eden, Lukaku a tak, jak všichni tyhle mladí kluci, Kevin, jak všichni vyletěli najednou. Tyva, to mě zajímalo, čím, jestli to fakt byla náhoda, anebo jak to, že vyletělo tolik Belgičanů, a to bych bylo víc, že jo, to byl Toby, to byl Vertonghen, to prostě bylo fakt, to bylo hrozně, Lukaku. no. To bylo fakt No. jako hrozně moc hráčů najednou vyletělo v Belgii, která předtím nikoho nezajímala. Reálně. No práve. A teraz keď si vezmeš, keď ti prečítam ofenzívnych hráčov, tak je tam Hazard, jeden druhý, Carrasco, OK. Chadli, Lukaku, Mertens, Bacuaj, Origi, Benteke. Kámo, to zase není až taký strop. No to není, ale na druhou stranu, když složíš útočný trojlístek Lukaku a Hazard, anebo Hazard Origi, not bad, víš co. Not bad, ale budeš s tým zase tretí na majstrovstvách Európy? Asi nie. Hele, to záleží na formě. Takhle zase na druhou stranu mi tam přišel Tillemans, kámo, a jako oni mají tu zálohu fakt brutálně, jako Witzel, Tillemans, Kevin. To je kámo, to je jakože já si nedovedu moc představit lepších záloh, než mají oni. Jakože Kevin Ale bavíme s se asi iba o základnej jedenáctke. No jasně, samozřejmě. Tam zase budou, nevím, koho mají na krajních becích, ale tam jako měli vždycky problémy, nebo vždycky, prostě v těch posledních letech Kobalta a Kastaněho. No to je prostě, víš co. Ale ta záloha je brutální, plus je tam Eden a já prostě OK, v Reálu se mu nedaří, ale známe všichni Edena. Prostě dokáže být ten tahový hráč. A Lukaku ty góly vždycky dává. Tak v repre určitě. Ale i v týmu, on prostě Lukaku všude dává góly. Víš co, jakože, Lukaku je záruka těch gólů. Ale pokud vím, tak jemu se právě na těch velkých turnajoch nedarilo. Sice nevím, ako na tom boli MS18, to si nepamätám, ale pamätám si MS14, to myslím boli. A tam ho posadil právě Origi. Jo, ale víš co, to byl mladý kluk, kolik mu tehdy bylo. No ale Origi byl ještě mladší, víš. A záleží, čím to bylo. A to je ještě netrénoval Martinez, ne? Ne. No. Pozerám teraz právě ty MS14, tam prostě nedal ani gól. Dal jeden proti USA, ale vědím, že on mal aj strašně málo dotyků, jakože v 16 s loptou, prostě to bylo nič. A idem na tu 18, Euro 16 dal dva góly v jednom zápase proti Írsku, jinak absolutně nič. A potom tu je MS 18, tam dal góly 4, ono to znie už lepšie, ale dal 2 proti Paname v skupine, 2 proti Tunisku v skupine a potom už nedal ani jeden gól. Ani proti Japonsku, ani proti Brazílii, ani proti Francúzsku, ani proti Anglicku. Čiže on tie veľké zápasy nejako nemá extra. Hele, to jako jo, ale ono, když se zase podíváš na jiný útočníky, tak kdo ti dá víc jak 5 gólů na mistrovství Evropy nebo světa. To většinou je nejlepší střelec, kdo dá 5 gólů. No jasně, že nejlepší střelec, ale zase radši, kdyby si těch 5 gólů rozdělil, jako dá proti Panamě a Tunisku. No jasně, no to stopro. Dát 4 a potom je dát jo, nič, víš. No to stopro, to stopro. Ale já Lukakovi jakože v tomhle prostě věřím, ty góly tam. A buď je tam dá, nebo on už se zlepšil i v tom, že zkrátka už to není jenom o tom, že se od ní ten míč odrazí, víš co. Neříkám, že je to druhý Berbatov lomeno Firmino, ale už nějakým způsobem furt ta kombinace vázne, ale už se do toho dokáže líp zapojit a zároveň i pohybem dokáže udělat prostor pro ostatní spoluhráče. Takže tak. Ale teraz pozerám jeho formu, jakože v těch menších zápasoch proti Kazachstánu 1, Škótsko 2, Škótsko 1, San Marino 2, Rusko 1 a to je vlastně posledních jeho 5 zápasov. Hej, on dal za posledních 5 zápasov 3, 4, 6, 7 gólov, ale superi aký, hej. No jasně, no, to jsou malý týmy, no. Což jim Lukakovi to vždycky ale vyhovovalo. Lukakovi vždycky vyhovovali ty menší týmy, on v těch velkých zápasech jako nikdy tolik úplně neexceloval. A teda právě pozerám jakože úplně aj zpětně, či dal vůbec nějaký gól nějakému velkému týmu. A zatím jsem našel iba jeden gól v priateľskom zápase proti Portugalsku. A inak, aby tu bol nejaký gól veľkému týmu,
Kámo, žiadny. Ako Luxembursku dá 3 je fajn, ale... No jasne, no. No, no nedal proste. Mm. Nedal veľkému týmu. Mm-hmm. Rusko nepovažujem za veľký tým. Což tohle je v pohode, pokud sa bavíš o ligový soutěži. Pro Inter je to vynikající, ale pro tu Belgii to práve môže byť problém. Ale pamätáš si aj, takisto to bolo v Evertone a potom keď prestupoval do United, tak tam sa stále vyťahovala tá štatistika proti veľkej šeske. Hele, to jo, ale v United nejaký ty góly dával proti veľkým týmom. Nepamatuju si už proti komu, ale viem. Dal, ale ono sa to akože brutálne dlho vyťahovalo. Že Lukaku tie góly proti veľkej šeske nedáva. Mm-hmm. Ani v Evertone, čo je OK, tam to ešte možno dávalo zmysel, ale on nedával ani proti United. Mm-hmm. Za United. Mm-hmm. Nie je to Rashford. To je. Sancho může z United vyhrát zlatý míč. Bývalý záložník Rudých ďáblů Owen Hargreaves věří, že hvězda Borussia Dortmund může s Manchesterem United vyhrát zlatý míč. Anglického mladíka také přirovnal k Wayne Rooneymu, Neymarovi a Mbappému. Sancho je spojován s odchodem z Dortmundu už nějaký ten čas a zájemců má po celé Evropě mnoho. Od svého příchodu do německého klubu v roce 2017 20-letý hráč střelil 35 gólů napříč 91 zápasy a je jedním z největších talentů ve fotbalovém světě. Největším favoritem na získání ho podpisuje Manchester United, kde by podle Hargreavese čekala velká budoucnost. United má skupinu výjimečně talentovaných mladých hráčů a každá vycházející hvězda by chtěla být její součástí. Samozřejmě Liverpool a City jsou v Premier League na vrcholu, ale United je tím celkem, ke kterému bych se připojil. Man United bude brzo zpátky na vrcholu a Jadon by tomu dost pomohl. Manchester zná dobře ze svého působení v City. Vím, že nebude levný, ale dostanete za to hráče potenciálně pro další desetiletí, kterého navíc bude radost sledovat. Jestli vyhraje zlatý míč, ano, protože jeho dopad na hru je neuvěřitelný. Navíc u něj nebude třeba dlouhá adaptace. Tu skvělý hráči jako Wayne Rooney nebo on nepotřebují. Když jeho hru sledujete, nikdy nevíte, co se stane. Dělá věci jako Neymar. Dokáže se najít prostor i proti týmům, které sedí hodně hluboko. Sledoval jsem zápas Ligue mistrů mezi Paříží a Dortmundem a Sancho byl bez pochyby tím nejlepším na hřišti. Ještě lepším než Neymar a Mbappé. Zakončil Hargreaves. Víš, co mě vždycky přijde vtipný? No. Jak přirovnávají třeba ty nejlepší hráče k tomu, že kdo vyhraje zlatý míč, ale je tam Rooneyho, ne? Který nikdy nebyl ani nejlepší střelec. Jakože... Premier League? No. Bol. Nebyl. Raz bol. Kámo, tak počkej, já mám takový pocit, že ne, ale radši si to dohledám. 11-12, kámo. Myslím si, že vtedy bol. Tam mal brutálnu sezónu. To byla vlastně jeho posledná brutálna sezóna, kterou mal. Jsi si jistý? Alebo tam bol Berbatov. To dohledám, vydrž. Teraz si nie som istý, či tam nemohol byť aj tam Berbatov. Jaká sezóna? Ja to tam dovedu. 11-12. Nie, Berbatov bol 10-11. 11-12 Rooney je veľká šanca, že bol najlepší strelec. Byl druhej. Van Persie byl první. OK. On fakt reálne nikdy... Ja som si tímhle byl dosť istý. On nikdy nevyhral nejlepšie strelce Premier League. Ja som práve myslel, že 11-12, že tam bol. Ne. Reálně ho nikdy nevyhrál Rooney nejlepšího střelce za jednu sezónu, jakože. Byl tam blízko, 11-12 byl blízko, ale Van Persie měl o 3 góly víc. Mhm. Kámo, reálně tady ta sezóna 11-12, to tady, že třetí, Clint Dempsey, pátý, Jakubu, a pak tady hráč jako Grandhold, Demba a tak, ty vole. Balotelli ještě, Sise, top desítka, víš. Tyvo, co úhled. Pardon. No, tak jenom tohle mi vždycky přijde vtipný, protože na to si u Rooneyho vždycky vzpomenu. Každopádně Sancho, tyhle zlatý míče hrozně brzo, může jednou, ale je před ním ještě hodně dlouhá cesta na zlatý míč. Na druhou stranu, jeho statistiky jsou už teraz tak brutálné, že ak bude pokračovať, tak akože ľudia ho môžu zaradiť do najlepšej peťky možno aj. To jo, ale zase, víš, čo sme sa bavili naposledy s tou nadváhou. A jak teďka ani nehrál, že jo, v lize. Mm-hmm. Teraz už išiel opäť z lavičky, ušiel naviac, ten ďalší zápas. Mm-hmm. Dal asistenciu paradoxne, zase.
Ale už hral viacej. A myslím si, že proti Bayernu je dosť veľká šanca, že ho pošle. To doufám, no. Inak proti... I keď Brandt s Hazardom majú brutálnu formu a Guerreiro tiež, tak teraz otázka, či ho nechá z lavičky, alebo ho dá do základu. Hele, jinak proti tomu Bayernu bychom mohli udělat ten stream, ne? Nebo ten pozápasový, jakože. No já jsem to už dohodl. Tak super. Tak ale akurát jsme to ještě neprebrali, vlastně jsem chcel potom, alebo ti písať, že okay. Či to robíme formou streamu, alebo to nahráme a vydáme další den. Pokud bude, pokud to nějakým, pokud víme, nebo on byl problém s tím streamem, že tam nějak fakoval ten zvuk, ne? No, jakože fakoval preto, že je strašně těžko zosynchronizovat 4 hlasy, aby byly přibližně rovnako hlasité. Pokud nemá, bychom museli mít všichni stejný mikrofony, a, nebo takhle ideálně být v jedné místnosti, protože ono, i když máš stejný mikrofon, tak máš jinou akustiku v pokoji, kde nahráváš. Jo, a já keď jsem například zkoušel streamovat ten vlastně rozhovor, který vidí v piatok, tak tým, ak mal, keď mal zvolo ten iPhone mikrofon, který vlastně naši hostia nebudu mať, no. Ale on keď mal ten iPhone mikrofon, tak on byl príliš hlučný. Normálně na streame vyskakoval ten zvuk až do červených čísel. Aha, ty aha. Si bol v takej normálnej polohe, približne tá žltá zelená, jo. Ako ja. Ale on bol strašne hlučný. No a na tak... druhú stranu, ak má každý takýto mikrofón ako my, stolový, a že nikto nebude mať iPhone, tak možno ten rozdiely zvukové budú, ale nemal by to byť taký úplný skok, že proste jeden bude brutálne ticho a druhý príliš hlučný. Hele, tak to můžeme zkusit. Budem tenhle týden ještě nahrávat podcast na ten Juventus nebo na nějaký tým? Juventus mi ještě nepotvrdili těž. Aha, okay, čakám. Okay. Pořeším když tak, ale každopádně o víkendu uděláme teda jakoby první, nebo vlastně ne, musíme dělat na El Clásico jednou, takže vlastně druhej takovej... To nebude po víkendu. A kdy to hrajou? V útorok. OK. Jo, takže to bude, takže to vyjde jako středeční vlastně. No, buď to vyjde jako středeční, alebo vlastně v útorok nevyjde video, vyjde až v středu a ten stream bude jako v útorok po zápase a vyjde jako video. Večer. Tam mi to len o to dohodnu, že či to vydáme jako stream, alebo to vydáme jako, jako podcast. Hele, tak se ještě dohodneme potom mimo stream, ale já jsem asi spíš pro stream, aby to bylo hned, co skončí zápas. Víš, že jak skončí zápas, tak aby jsme to měli hned, teď to nevydáváme další den. Jo. Takže, tak. Jdeš na osmičku? United žaluje autorov obľúbenej počítačovej hry. Klub anglickej Premier League United podal žalobu na autorov počítačovej hry Football Manager. Dôvodom je, že firma Sega síce získala práva používať meno klubu, no klubový znak nahradila vlastnou zjednodušenou verziou. Spotrebitelia očakávajú vedľa mena Manchester United aj jeho logo. Neschopnosť to zabezpečiť je neoprávneným používaním našej značky, vyhlásil na predbežnom súdnom konaní advokát klubu z Manchesteru Simon Malinič. Správu priniesla agentúra AP. Zajímavá správa. asi nic co to, co budeme rozebírat, ale určitě dobrý vědět. Já jsem třeba to vůbec nevěděl tohle. Takže určitě jako hodně zajímavá informace, ale myslím si, že nemusíme to nějak asi rozebírat. Uvidíme, jak to dopadne. Jako já nechápu, proč tam ty loga nejsou. Nebo dobře, chápu, je to kvůli financím, ale zkrátka... Ale oni získali práva. Oni možno ty práva nezískali od každého. Tak nechceli, aby United možno mali logo a jedni nemali logo. Keď si všimneš, Bundesliga majú všetci, myslím, loga. Aha. Ale asi jim to bylo blbe miešať, že na nich máme a na nich nemáme. OK, je to divný, ja si myslím, že to je tak, lebo tam to píše, že oni získali práva používať meno klubu, aj klubový znak. Dôvodom je, že firma Sega síce získala práva používať meno klubu, aha, klubový znak asi tým pádom nie. No uvidíme, jak to dopadne, počkáme se asi na finální vyjádření, jestli se to dostane k soudnímu procesu, tak jak to celý dopadne. Evropský pohár Solidarity. Oficiální sítě Bayernu Mnichov, Interu Milan a Realu Madrid přišly s velice zajímavou zprávou. Vedení německého, italského i španělského celku společně zosnovali Evropský pohár Solidarity, tedy sérii přípravných utkání, kterou chtějí odměnit těžce zkoušené zaměstnance ve zdravotnictví. Trojice duelů se přitom rozprostře mezi všechny tři stadiony. Real přivítá Inter, který se zase na domácím San Siru střetne s Bayernem. Allianz Arena pak bude sledovat, jak mnichovský gigant vyzve bílý balet.
Konkrétní datum zatím nepadl, jisté však je, že se turnaj odehraje v průběhu příštího roku. Jako nejpravděpodobnější se jeví zařazení této soutěže do přípravy před sezónou 21-22. Vše ovšem záleží na vývoji pandemie a bezpečnostních opatření. Celá akce se přitom ponese v duchu společného boje proti koronaviru. Pro každé utkání bude určitá část stupenek rozdána zdravotnickým pracovníkům. Kompletní výtěžek ze zápasu potom putuje na konto italského a španělského zdravotnického systému, které se momentálně potýkají s nejhoršími čísly nákazy v Evropě. Zatímco Bayern se už o minulém víkendu vrátil do běžného režimu, Inter s Realem si ještě nějakou chvíli počkají. Serie A a La Liga už připravují povolenku pro skupinové tréninky, obě soutěže se však rozběhnou nejdříve v polovině června. Bayern už vlastně stihl vyhrát na půdě Berlína 2-0. Nebo Uniona Berlín, abych jsme byli úplně přesný. A doma porazili Frankfurt 5-2. Takže start mají dobrý. A přijde mi to jako hezká myšlenka. Já jsem určitě pro. Za mě určitě pěkná myšlenka. A oni, hlavně to asi proto, že ten klasický turnaj v Americe, ten International Cup, vlastně zrušili. Mhm. Čiže toho roku je dosť možné, že sa nebude nikde cestovať po príprave, ale že si vlastne európske kluby urobia takýto vlastný turnaj. Jo, a líbí sa mi to. Hmm. Víš, je zase hezký ukázat, nebo pomôcť nejakým spôsobem tým fotbalem. Víš, proste fotbalem reálne pomôžeš tým lidem ve zdravotnictví a tak. A mne sa tohle líbí, je to hezký krok. A kde budeš cestovať na prípravu? No, asi nikde. No, práve. Lyon, Amiens a Toulouse na súde neúspeli. Súd v Paríži v piatok zamietol podanie troch účastníkov francúzskej najvyššej futbalovej súťaže proti jej predčasnému ukončeniu. FC Toulouse a Amiens sa tak nevyhnú zostupu, Lyon prišiel o šancu predstaviť sa v Európskej lige UEFA. Vedenie Ligue 1 ukončilo pre pandémiu Ligu 10 kôl pred koncom a vyhlásilo aktuálne poradie v tabuľke za konečné. Dôvodom bolo rozhodnutie francúzskej vlády, ktoré neumožnilo konanie futbalových zápasov skôr ako v auguste. Súd prijal logické stanovisko, že rozhodnutie, ktoré prijalo ligové predstavenstvo 30. apríla, môže spochybniť iba štátna rada. Zverejnilo v piatok vedenie francúzskej Ligue 1. Správu priniesla agentúra AFP. S tým, že vlastne PSG vyhralo titul, druhé bolo Marseille, tretie René, štvrté Lille, Nice 5., Reims 6. a Lyon 7. s tým, že on reálne strácal na 5. Nice iba bod. Čiže vlastne kvôli bodu nepostúpil do Európskej ligy. Presne tak. Myslím si, že to piaté miesto je ešte Európska liga, nie? Jo, určite. Nebo určite neviem, ale myslím si to taky. Tak prvé tri sú Liga majstrov vo Francúzsku. 4-5 by mala byť Európska liga. Dávalo by to zmysel, no. Je to krutý pro Lyon. Na druhou stranu, já už jsem to tady zmiňoval několikrát, já jsem pro tohle, samozřejmě v ideálním případě, aby se to dohrálo, ale v momentě, kdy vláda rozhodla, že se to nebude dohrávat, že se zkrátka s fotbalem jako pro letošní sezónu končí, tak v tom případě jsem určitě pro tohle, než pro anulování sezóny. Mm-hmm. To Toulouse 18 bodů či 19, jako úplně, ty ani nemají, ani tak by se nezachránili, to je úplně trapné. Amiens nějakou šancu asi mali. Ale čo sa týka toho Lyonu, tak tam ide hlavne o to, že jednak prídu o financie z tých európskych pohárov, na ktoré boli zvyknutí, veď keď si vezmeš, oni vlastne sú stále akože kvázi postupový tým cez Juventus. No. V Lige majstrov. No jasný. Teraz nebudú hrať ani európsku ligu a s tým, že hráči ako Depay, hráči ako Aouar, Dembele, tým pádom, ako oni... Prečo by ostávali v Lyone, keď nebudú hrať ani tú Európsku ligu? Pre nich to veľmi atraktívne nie je. Čiže tam je veľká šanca, že ten Lyon sa úplne rozpadne práve preto, že oni sa nedostali do Európskej ligy. Čiže oni to robia aj z tohto dôvodu, no ale tak neúspeli. Ale dôvody sú jasný, proste výkony na hřišti. Realita, no. Len ten bod zamrzí asi, no. Jako určite to zamrzí, ale nemyslím si, že Európska liga by je vytrhla. Víš, že nemyslím si, že Aouar s Depayem zůstanou kvůli Evropské lize. Podle mě Evropská liga vůbec nezajímá. Jo, ale na druhou stranu těch ostatních hráčů, kteří by možná nahradili, už je to jiné, víš. To už je něco jiného, no. Ok, asi málo kdo čakal, že by ještě další rok udrželi Dembeleho, to asi nie. Ale zase na druhou stranu, koho privezu za Dembeleho,
keď nebudú hrať ani Európsku ligu. Možno mali nejaký cieľ, dajme tomu Holandsku. A tým pádom nepríde, lebo povieš, že vy nehráte ani Európsku ligu. Tak ja idem radšej do Marseille, ku Viašovi, Boašovi alebo ku komu a hrajem si Ligu majstrov, vieš. Jo, jakoby na jednu stranu jo, na druhou stranu ja bych si stejně asi vybral ten Lyon spíš. Být tím fotbalistou. Víš, oni sice nehrajou Evropskou ligu, ale ten tým je tam fakt jako dobrý. A i to jméno, víš, nepůjdeš do Lille nebo do René. A i když René budou hrát Ligu mistrů, tak tam prostě nepůjdeš. Tak Lille by som zvážil, už Lille je celkem fajn. A já bych si stejně vybral mnohem radši Lyon, než Lille. Hmm. Jako určitě. Ta Marseille to je ještě... Tam si ještě řeknu OK, tam to jako smysl dává, aby šli do tým Marseille, jenomže zase jsou tam problémy, otázka je, jestli vůbec Viaš bude zůstávat, že jo. Uh-huh. Víš, viděli jsme, jak teďka odešel sportovní ředitel z Marseille, že jo, takže tam nějaký problémy tam jako určitě budou a ani tam to není úplně nejčistší. Takže, jo, z tohoto pohledu určitě. Jako pro Lyon to určitě bude problém, ale i tak si myslím, že oni v té francouzské lize, samozřejmě, pokud by byly 2-3 roky mimo poháry, tak to by bylo něco jiného, ale myslím si, že ten vypadnutí na rok je nějak úplně extra, nemusí jako ovlivnit s tím, že ty hráči, podle mě, by tak jako tak chtěli odejít. Ať už se bavíme, víš, Dembele, Depay, Aouar. Otázka je ty náhrady. No právě, otázka je ty náhrady. No. Pojď si ty. Slyšení odvolání City je naplánované na 8. až 10. června. Odvolání Manchesteru City proti dvouletému zákazu evropského fotbalu bude slyšet rozhodčí soud pro sport ve dnech 8. až 10. června. City obdrželi 14. února společně s pokutou 25 milionů liber, a to za závažná porušení předpisů UEFA finanční fair play a licenčních pravidel klubu poté, co byl klub shledán vinným soudní komorou finančního kontrolního orgánu klubu. V prohlášení UEFA uvádí, že City nadhodnotilo své sponzorské smlouvy a informace poskytnuté UEFA mezi lety 2012 a 2016. Výsledkem toho je, že si na evropském poli nezahraje v roce 2021 nebo v sezóně 2021 a 2021-2022 evropský zápasy. Klub se proti rozhodnutí okamžitě odvolal se slovy, že jsou výsledkem zklamání, ale nepřekvapení. Přičemž celý proces popsali jako předpojatý. Uvidíme, jak to celý dopadne. Ale fajn, že aspoň víme ten dátum. Já jsem opravdu těž nezaregistroval. Jo. No jasný, a ono to je za chvilku reálně, to je 14 dní nebo něco. No, 2 týdny. No. Uvidíme, jsem zvědavý, jak to dopadne. Já upřímně bych nechtěl asi, aby si, nebo určitě bych nechtěl, aby si ty vyřadili z těch evropských pohárů. Byla by to škoda. Ale bylo by to zajímavé, keby jich vyradili. Hmm. Co potom s těmi hráčmi? Některými. No, jakože na rok, protože... já si myslím, že na rok, kdyby je vyřadili na rok, tak se nic moc nestane. Ale už byly také vyjadrenia, ne? Myslím De Bruyne, že ak by byly 2 roky preč, že je to moc a tak. Jo, Kevin říkal, ale tak to chápu, kdyby to bylo 2 roky, to je fakt dlouho, kámo. Jako 2 roky je fakt hodně dlouho. Myslím si, že 2 roky nebudeš hrát Ligu mistrů. A Kevinovi je kolik? 27? Kolik je Kevinovi? Asi 7, no. Čekaj, já to rychle i tady neplátám. Asi 7, ale jde o to, že on je vlastně na vrchole sil. No jasně. 28 je dokonce Kevinovi. No tak to už jakože... A víš, a vím si, že on teďka 2 roky bude bez evropských pohárů. Ligu mistrů. Hele, jun je jaký měsíc? Jun je 6. Ten bude teďka. Jo. No, tak příští měsíc má 29. Tak myslím, že tu je jakože jasný důvod. Ty vole, Kevinovi 29. Hráči jako Sterling, kteří mají 24-25, OK, tam to je ještě celkom v pohodě, ale... Jo, ty si myslím, že to taky nějak úplně nebudou hrotit. Ale De Bruyne? U Kevina by to stop... Jako na 2 roky, víš, Kevinovi bude 31 potom. Víš, a jakože ne, že by končil kariéru. Jako 31 může být dobrý, hej, pohřitě na Modriče, ale... Jasně, a on i bude, podle mě. Kevin je prostě speciální fotbalista, vynikající. Ale proč by teďka, když může být 3 roky na vrcholu ještě,
tak proč by byl jenom rok? A nebo jasně, to, že budeš hrát Premier League, je taky dobrý, ale prostě ta Liga mistrů má nějaký ten svůj feeling, je to něco jiného. Prostě. A hlavně v něm, a hlavně při něm, když nikdy nevyhrál? No jasně, když nikdy nevyhrál vlastně Ligu mistrů. A Premier League vyhrál, jako s čím? A jo, no to je taky pravda. No. Takže, ale tam je hlavně fakt jako o ten pocit, víš, ty Ligy mistrů, to je fakt jako, vy, pokud jste někdo byli na zápase Ligy mistrů, tak to pochopíte. Ten feeling je tam totálně jiný, než u klasického ligového zápasu. A to je jedno, jestli hraje prostě, i kdyby, já jsem byl na zápase United Liverpool, že jo? A byl to ligový zápas a byl to fakt jako brutální a asi, pro mě asi největší zápas, na který jsem kdy mohl jít v rámci ligy. Ale stejně, prostě byl jsem na zápase Tottenham Juventus. A ne, že to bylo lepší, to určitě ne, protože víš co, když se koukáš na svůj oblíbený tým, tak vždycky ty emoce jsou úplně někde jinde. Ale bylo tam něco speciálního. Víš, bylo tam něco takového, že jak to bylo i večer, jak tam hrála ta Liga mistrů, bylo tam prostě něco úplně speciálního. Víš, něco, to nejde to moc popsat. Mhm, souhlasím. A tohle jako v té Lize mistrů je fakt jako úplně... Zkrátka něco, co chceš zažívat pravidelně. A ono, víš, my se na to díváme tak, že jak hraje manažera, že jo? Tak my se na to díváme úplně čistě pragmaticky, totálně pragmaticky, že my skupiny třeba hrajeme s náhradníkama. Protože víme, že postoupíme, víš co? Že a nekoukáš se ale na to jako na tu prestiž Ligy mistrů, že ve skutečnosti je absolutně nereálný, aby se hrál s náhradníkama. No jasně. Víš, takže tam právě hrajou vždycky jako že ti nejlepší. A oni na to nekoukají prostě tak, že OK, Liga vyhrá. Když se na to podíváš čistě pragmaticky, jak to dává úplný smysl to takhle dělat. I ve skutečnosti by to dávalo takovýhle smysl. Ale protože ty kluby by i tak úplně v pohodě postoupily, víš co. Ale Když nemáš nějakou vysloveně skupinu smrti. No jasně, v momentě, kdy máš nějakou easy skupinu, tak je to úplně v klidu. No. Myslíš si, že Kevin půjde do Realu Madrid? Dobrá otázka. Tak jako, proč ne, že jo? No jako mě to úplně jako prvé napadlo. Jako to by byl dream přestup pro Real. Ty vole. Totálně dream přestup. Ale stál by hroznou raketu, kámo. Kolik by mohl stát Kevin? Otázka je, jestli by se to vyplatilo, ty vole. Kolik, kámo, by mohl stát Kevin prostě? Do kdy má smlouvu? Má smlouvu do 23, kámo. To je prostě na další 3 roky má smlouvu. Dovedeš si představit, za kolik oni by pustili Kevina? To je prostě suverénně nejlepší střední záložník na světě. No je. Podle mě pod 150 nemůže jít prostě. Myslíš, že 150? Já nevím, ale kámo, za kolik bys ho chtěl pustit, když to je fakt jako suverénně, ale naprosto suverénně nejlepší střední záložník na světě. Že jako Můžeme se odvíjat od minulého roku? No. Když má přestupovat Pogba, tak hovorilo se o sume 120. No ale Kevin je mnohem lepší než Pogba. Já vím, že je mnohem lepší. Otázka, ako je aktuálna situácia, ako veľmi bude naliehať na ten prestup, možno aj on? Já si myslím, že to hodně ovlivní, jestli ten, takhle, v první řadě, jestli vůbec nějaký zákaz bude, ale když už bude, tak hodně ovlivní tu cenu, jestli ten zákaz bude na rok nebo na dva. Je to dost možné. Protože já si myslím, že když ten zákaz bude na rok, tak oni ho klidně udrží i přes tu nespokojenost. Víš, že i když bude nespokojený a zkrátka nikdo jim nedá těch 150, tak ho nepustí. Ale v momentě, kdyby to bylo na dva, tak ty vole, nevím, jestli 2 roky si chceš držet nespokojenýho hráče a nejlepšího hráče v týmu. Na druhou stranu, dát takovouhle raketu za hráče, který mu je 29, ty vole, hodně štěstí. Jako já bych to máš jako s Hazardem, víš? No právě, já bych to třeba neudělal, upřímně bych to neudělal. Na druhou stranu, kdybych si měl vybrat, jestli peníze investuju do Kevina nebo do Hazarda, tak jednoznačně do Kevina. Takže teď vyber si. Ten Real potřebuje tak toho záložníka jedného. Ale já osobně bych do toho nešel, já fakt nejsem fanouškem těchto přestupů hráčů, kterým je prostě 29. Víš ty, jasně, oni jsou teďka na vrcholu. A někdy by ti vyhrál Ligu mistrů? Ty tam nemáš ale tu jistotu. Ty tam nemáš tu jistotu, že on ti samozřejmě, pokud by to bylo s tím, že vím, že koupím Kevina a vyhraju. Tak jasně, že Liga mistrů je o jednom zápase, ale... Ale ty ani nevíš, vem si Hazard, ty vole, kdo by řekl, že se Eden neprosadí v tom Reálu? Nikdo, kamo nenajdu jedinýho člověka, který by před jeho přestupem řekl, Eden se neprosadí. Jo, ale to může být úplně to jisté i s tým mladíkom, víš, že prostě je velmi dobrý, ale určitě, tak se neprosadí. Určitě, může, ale máš tam právě ten rozdíl je v tom,
že mladík na to má mnohem delší čas. Případně vem si Dembeleho. Dembele v Barceloně se... Ale víš, kolko zase v Reále dostaneš jako mladík času? Já to chápu, ale i spíš z finančního hlediska na to koukám. Že ty v momentě, vem si třeba právě toho Dembeleho, ten prakticky se neprosadil v té Barceloně vůbec, doteď. Ale furt, když se bude prodávat, tak to už je 3 roky, co se neprosadil, takže dostal hrozně moc příležitostí, hrozně moc času mu dali, aby se prosadil. A teďka, i když ho budou prodávat, tak stejně půjde minimálně za nějakých 60-70. Dembele. Já jsem chtěl podat 50, ale... No dobře, momentálně je ta krize OK, ale oni když si ještě rok počkají a rok ho tam ještě nechají, tak za rok ho střelí za víc, víš co. Teďka je ta krize, tak všechny ceny půjdou dolů, to je jasný. Ale nejsem si úplně jistý, jestli... Jako, takhle, je to právě risk a může to znamenat, že Reálu Kevin vyhraje tu Ligu mistrů, protože on fakt je jako jinde. On je totálně jinde. Jako, trošku, no. Ale zároveň to taky může znamenat, že třeba se nebude... Víš, že nechci říct, že se nebude hodit do systému, ale částečně, co když Zidane nedokáže ten systém tak dobře uspořádat, aby to pro Kevina bylo ideální, protože Kevin taky není klasický střední záložník. On potřebuje volný pravý křídlo. Víš, on potřebuje to, že se stahuje do toho pravého křídla, odkud posílá takový ty polocentry, polostřely. Aha. Z toho kraje 16 prostě. Právě, a on prostě má takovou hrozně specifickou pozici, ale díky tomu, jak má specifickou pozici, tak je prostě, pro mě je to top 3 hráč na světě. Kevin. A teďka on, když mu dá tu klasickou pozici, protože víš co, v Reálu máš tam vpravo Carvajala, bude tam Hakimi. Takže máš brutálně ofenzivního krajního beka a je to úplně něco jiného než Volker, který je jednak defenzivnější a zároveň, když už se vytahuje, tak je středě. Tak, přesně tak. Víš, takže je to úplně jiná pozice. Fakt v tom City je to pro Kevina naprosto dokonale přizpůsobený a díky tomu je takhle brutální. Ale v Reálu by ta pozice byla úplně jiná. A vem si, kdyby do Reálu přišlo ještě nějaký pravý křídlo, nebo to je jedno, jestli tam bude hrát Vini nebo Rodrigo. Víš, že to je zase něco jiného, protože v City máš vlevo, nebo teda vpravo, máš většinou Bernarda nebo Mareze. Mareza hlavně teraz. No jasně, no. Ale to je jedno. Tak Bernardo tam taky toho dohrál hodně, ale prostě to jsou podobný typy fotbalistů a oba dva se zase se stahují do prostřed, že jo? Mhm. A právě díky tomu, že oni se stahují do prostřed, tak Kevin tam má ten prostor. Takže nebylo by to úplně tak, že bych si řekl, Kevin půjde do Reálu a vyhraje Ligu mistrů. Ono v tom si tam... Já si zase právě myslím, že on je v také formě aktuálně, že mohl by hrát hocikde, jako myslím, ne hocikde, jakože v systéme hlavně samozřejmě nepríde do Chelsea alebo do United a vyhraje Ligu mistrů, ale ale že v tom Reále prostě v španělské lige a okolo tých hráčov, ktorých by mal, takže by to mohlo tej španielskej lige podľa mňa akože duchciť ešte možno aj viacej, čo sa osobných čísel týka. Nejsem o tom přesvedčený, no. Ja neverím tomu, že by Kevin šel teďka do Reálu a měl lepší čísla, než má teďka v City. Tomu akože vôbec neverím. Vážne? Určite ne, pod Zidane nebude mít lepší čísla než pod Guardiolou, to je podľa mňa nereálny. Ona si řekne španielská liga. Ale fotbal Guardioli a Zidana, to jsou jakože protipóly. Nosu? A já nevěřím tomu, že by Kevin šel do Reálu a měl tam lepší čísla než City. Já věřím tomu, že on může být naprosto klíčový v těch důležitých zápasech. On může být rozhodující právě v těchto zápasech pro tu Ligu mistrů. On by mohl být ten klíčový, ale že... Tyvole, že by prostě tam, já nevím, jak to nejde ani skoro překonat to ty čísla, co má teďka. On má prostě letos... 19 asistencí. 19 alebo 17? 19 má. Ve všech soutěžích má 19 asistencí. Má dvě To je pravda, že jako prekonat už je to velmi těžké. No a k tomu má 9 gólů, že jo? Kam ta sezona ani neskončila ještě. On reálně teďka útočí na rekord asistencí. Já mám taky pocit, že Andri má 20 asistencí. 20. Devět gólov, 19 asistencií dohromady. No. Na druhou stranu, keď si zase vezmeš, v Reále hrali vždy najlepší hráči. No.
Myslím si, že by do toho išli. Je to možný. A nejsem si úplně... Já osobně bych do toho nešel. Záleží samozřejmě za jakou cenu. Víš, pokud se řekl... Jaká cena si myslíš, že by byla odpovídající pro City a taková, že by Real, že by to Realu stálo za toto za něj dát? Je mu 29 let, jo? Myslím si, že prestupová čiastka by se pohybovala právě na těch 120. Nemyslím si, že by to šlo viacej. A myslíš, že 120 bude stačit City, jo? Za nejlepšího záložníka na světě a jednoho z top 3 nejlepších 29-ročného hráča, který tam nechce hrať? Myslím si, že to je úplně jakože topka. Ale Hazard šel nějak za tuhle cenu, ne? Za 100? Počkej, já se pojďám za klíče Hazard. No kámo, pro srovnání, Hazard šel za kilo, jo? Bylo mu... A za kými číslami? No, bylo mu o rok míň, Hazardovi teda. Aha. Bylo mu 28. Takže jako o rok mladší při tom přestupu, že přestupoval před rokem, že jo? A čísla měl jako skvělý, on měl prostě v té sezóně 19 gólů, 15 asistencí. Ale, sorry, ve všech soutěžích měl ještě víc, měl 21 gólů a 17 asistencí ještě s Evropskou ligou. Což je brutál, to je totální brutalita. Ale je to křídlo. Ale nebyl to nejlepší hráč na svém postě. No to určitě ne. Je to nejlepší křídlo, nebo nejlepší křídlo, je to jako vynikající fotbalista. Ale na co zapomínáme, měl rok do konce smlouvy. A Chelsea nehrál, a Chelsea taky nehrál Ligu mistrů. A stejně stál kilo. A to měl rok do konce smlouvy. Takže za mě 120 za Kevina, který je vlastně stejně starý, nebo o pár měsíců starší. Nejsem o tom přesvědčený. Že by to si ty stačilo. Tak jsem více už určitě nedával. No právě, a to je právě to, já si myslím, že pod 150 prostě Kevin nemůže jít. Víš, když si to třeba i srovnáš s tím Hazardem, který Chelsea taky nehrála tuším Ligu mistrů, nebo možná hrála, to je jedno, teďka si nejsem jistý. Každopádně bylo to tak, že Eden chtěl odejít. On chtěl vysloveně odejít a měl rok do konce smlouvy a i tak za ní dostali kilo. A Kevin je podle mě ještě lepší hráč a má smlouvu na další 3 roky. Víš, takže... Ale myslím si, že 120 by Real jakože v pohodě pustil. Vzhledem na to, že aj koľko hráčů budou predávat a tak ďalej a tak ďalej. Hele, za 120 bych do ní šel taky, do Kevina, určitě, hned. Za 120 taky, jenom já nevěřím, že ta cena je reálná. A za 120, jo, to je něco jiného. Ale upravil bych trošku pro Kevina ten systém, že třeba to... No, to už by bylo jako by na deal, ale aby to pravý křídlo jako, nebylo... Jakože by si hrál Asensia na pravom křídle? Ne, jako napadlo mě to. A pokud by hrál dobře, tak by to byla ideální varianta. Pokud by Asensio měl dostatečně dobrý výkon, tak by to bylo dokonalý. Ale i kdyby to nebyl on, tak klidně to může být Vinny nebo Rodri, ale s takovýma úkolama, že se nebude držet liney. Že si právě bude zbíhat a bude víc vnitřní útočník než křídlo, víš, aby si zbíhal víc do středu. No prostě, že by si na liney nemal Kevina. Hakimiho, Šaleňáka a ještě aj toho krídelníka. No jasně. No jakože De Bruyne, krídelníka a Šaleňáka, Hakimiho. Jo. No, takže tak. Můžem dál. Vilko. Ten Seoul? No, pojď. Korejský futbalový klub FC Seoul dostal pokutu 81,5 tisíc dolarů za pohoršující bábiky na tribunách počas nedělného ligového zápasu s FC Kwangju. Prvoligistovi hrozilo aj odpočítání bodov, či v krajnom případě vylúčenie zo súťaže, informovala agentura DPA. FC Seoul snahe oživiť atmosféru na štadióne umiestnil do hľadiska figuriny pripomínajúce sexuálne bábiky. Iniciatíva sa však nesretla s pochopením a klub sa neskôr ospravedlnil. S odstupom času si tento krok vyčítame. Figuriny totiž vzbudili u ľudí pohoršenie. Zodpovedne však vyhlasujeme, že nešlo o sexuálne bábiky. Poskytla nám ich spoločnosť Delcom, ktorá sa nezaoberá výrobou bábik so sexuálnou tematikou.
Viděl jsi jich? Ne, ty jsi to viděl? Kámo, já si to... Já jsem to... Bylo to velmi vtipné. No, můžeš pokračovat. To je všechno, co tam je. No, zajímavá informace asi. Akože, podrži si to, stojí to za to, no. Tak počkej. Jak to tam mám napsat? FC Soul. Napíši pána, podám, jaký to vyhodí. Tak, napsal FC Soul Girls. Takže tady něco asi vidím. Ale mi to nepřijde nějak to. Jako to by to přišlo nějak divný? Vyzeralo to dost vtipně. Keď si to porovnám s Gladbachom, který to urobil nedávno, tak myslím si, že Gladbach vyhrál na plnej čiare. To jo, ale že ty tam není nic sexuálního, ty tam jenom metriko a normálně všechno. Či? Nevím, no. Za mě ty babíky vyzerají strašně vtipně. Jako je to určitě divný, nevím proč tam jsou jenom ženský, jako jo, ale... Všechno to je jako určitě divný, ale... Jako nevidím na tom absolutně nic sexuálního, mají jsou prostě normálně oblečený figuríny, že jo. Když neřeknu, že víš, že kdyby měli nějaký velký výstřihy nebo jakože taký mini trička nebo tak, ale tam nic nejímají normální, jakože úplně random ještě klučičí trička mají. Jako určitě to vypadá divně, nechápu, kdo na to, jako koho to napadlo tohle. Ale nepřijde mi to nic jako, nechápu, prostě ty vole, jak tohle může někoho pohoršit, ty vole, tak to fakt jako nechápu. Jdem Songa? No, pojď. Nebo počkej ještě jenom, no, pohoršilo tě to? Ako mne to neprišlo nejako, tiež ako prišlo mi to vtipné, ale akože nehľadal by som za tým žiadne sexuálne ani nič, ale akože prišlo mi to vtipne, ako to vyzeralo. Ok, jo, tak to taky to mám stejne, no, ale ako určite mi to nepohoršilo, ale poď toho Songa. Priznanie po rokoch, do Barcelony nešiel hrať futbal. Keď Barcelona podpísala zmluvu so Songom, po vydarenej sezóne v Arsenale kamerunský stredopoliar opísal, ako zarábal takmer 70 000 eur mesačne. A nic si nedokázal ušetriť. Pfú, tak to sú problémy. Napriek tomu, že do seniorského týmu londýnskeho Arsenalu sa dostal až neskôr, tréner Wenger dúfal, že Song bude jedným z hráčov, okolo ktorého budú môcť sústrediť ďalší skvelý tým. Po boku Cesca Fabregasa, Thea Walcotta a ďalších mal neslávne známy projekt The Out pomôcť týmu financovať Emirates Stadium. Avšak ukázalo sa, že to tak nie je a Alex Song bol často kritizovaný za svoj postoj mimo ihriska, čo si odtedy uvedomil aj on sám. V Arsenale som strávil 8 rokov, ale až v posledné 4 som si mohol povedať, že zarábam dobre, pretože môj plat sa výrazne zvýšil. Utracal som veľa peňazí, chodil som na drahé večere, výlety a dovolenky. Počas týchto 8 rokov som si na svojom bankovom účte nedokázal udržať ani 100 000 eur. Myslel som si, že som milionár, ale nebola to pravda. Zarábal som necelých 70 000 eur na mesiac. Podpísal som svoju prvú profesionálnu zmluvu a bol som veľmi nadšený. Prišiel som na tréning a videl som Andriho prichádzať na jeho luxusnom aute. Povedal som si, že aj ja také musím mať, bez ohľadu na to, koľko to bude stáť. Keďže som bol futbalista, stačilo podpísať nejaké papiere a dostal som auto. A tak som skončil s rovnakým autom, ako mal Andri. Po 2 mesiacoch som si uvedomil, že mi dochádzajú peniaze a tak som ho vymenil za Toyotu. Začal, čo sa veľa hovorilo o tom, aké zlé rozhodnutie bolo pre Barcelonu podpísať zmluvu so Songom, stredopoliar potvrdil, že nemal záujem hrať na Camp Nou príliš veľa. Barcelona mala záujem podpísať so mnou zmluvu a ich športový riaditeľ ma kontaktoval. Povedal mi, že si tam príliš veľa nezahrám, ja som mu povedal, že mi to nevadí. Vedel som, že sa zo mňa stane milionár. Super nápad, no. Jakoby... Zajímavý hej, ale on takhle občas nad tím prostě některý přemýšlej, no. Je to smutný, ale je to tak. A jako, to že tam šel pro lové, OK, že na tom jako, že když už jsi smířený s tím, že hrát nechceš, když tam na lové, OK, to je za mě v pohodě. Ale máš také 10 000 eur a nedokáže si ušetřit? No, to už je horší. To jsou už velmi těžké problémy. No, Song, prostě střelec.
N'Golo Kante odmítl návrat do tréninku. Chelsea udělala Kantemu povolení vynechat středeční trénink poté, co záložník vyjádřil své obavy o návratu k fotbalu uprostřed koronavirové pandemie. 29-letý hráč se v úterý vrátil do tréninkového komplexu Chelsea spolu s ostatními. Rozhodl se ale, že se dalšího, tedy středečního tréninku, nezúčastní. V úterý se k fotbalu vrátila většina týmů Premier League, i když tréninky probíhají v malých skupinkách po 4 až 5 hráčích a předchází jim řada přísných bezpečnostních opatření, které kluby musí dodržovat. Jen pár týdnů před mistrovstvím světa ve fotbale v roce 2018 přišel N'Golo Kante o svého bratra, který zemřel na infarkt. Sám záložník několik měsíců předtím omdlel na tréninku, i když zdravotní testy ukázaly, že je v pořádku. Dalším hráčem, který návrat odmítl, je i kapitán Watfordu Troy Deeney, a to nejen kvůli obavám o svého malého syna, ale také o hráče z etnických menšin. Ve spojení s tím požádala Asociace profesionálních fotbalistů Premier League, aby dále podpořila výzkum vlivu na, no prostě vlivu celého toho viru na hráče. Bame hráče. Nevíš, co je bame hráče? Ako? Bame, jak to máme v tom textu, bame hráče, nevíš, co to je? To budou asi nějaký ty africký hráče nebo něco takový, ne? Nevím, to je jedno. Prostě... Nezachytil jsem to nikdy. Jo. Hele, prostě za mě ta výmluva Deeneyho je úplná sračka, ty vole. Jakože... To děcko ještě chápu. Ale to, že se tam vymlouvá na to, že se etnických menšin a podobný nesmysly. Tyhle, to je prostě jenom to, že si hledá, on tam potom dával něco s kadeřníkama. Víš, jako sorry, ty vole, ale prostě to je zase, to je prostě vysvětlení toho, že si potřebuješ najít nějaký důvod. U Kanteho jsem s tím úplně v pohodě, chápu to, odmítl prostě trénink z toho, nebo z toho důvodu, že to má, že má strach. On snad, mám takový pocit, že i odmítl plat svůj během toho, co nebude hrát. Tak jsem s tím úplně v pohodě a hlavně nevymýšlel si tam nějaký nesmyslný důvody, proč by nemohle nedávat tam nějaký kadeřníky a etnickou ty vole, nevím, co tam, etnickou rasu nebo co tam dával. Či? Co myslíš? No určitě. A keď si vezmeš, všetci už ľudia chodia do práce, no predavačky, všetci a prostě on hrať futbal. No právě. Je to prostě jde do práce jako kdokoliv jiný a hlavně tady je to rozdíl v tom, že on je placený za to, že má hrát reálně. Takže v momentě, kdy nehraje, tak ne, že by neměl dostávat plat, ale z mýho pohledu měl ještě on platit jednoznačně klubu. Jakože, a to jak on, tak Kante, oba dva, jednoznačně. Protože oni dostávají takhle, klub je koupil za nějakou cenu, že oni tam budou hrát a to, že nebudou dostávat plat, určitě nevynahradí klubu to, že jejich klíčoví hráči nebudou vůbec ready jako na ty zápasy. Takže za mě by oba dva měli jednoznačně jako platit nějakou část klubu za to, že je nebude moc použít, přestože je má vlastně pod smlouvou a oni musí hrát. Což asi kluby do něčeho takového drastického nepůjdou, protože by šli proti asi vlastním hráčům. Ale dávalo by to za mě určitě smysl, protože víš co, nemůžeš prostě si, zvlášť třeba u Watfordu, co se týče toho Deeneyho, to je prostě jich nejlepší hráč, jo? Nebo jeden z nejlepších, jeden z klíčových, jako to kapitán. Stejně tak v Chelsea Kante je taky jako hodně důležitý. I když, ne už tolik, ale víš jak. Ale je to Kante. Je to Kante, no právě. Takže tak, no. Finito? Jo, dneska finito. Hele, půjdem teďka do uzavření skupiny na ty otázky? No. Ok, takže loučíme se s váma tady na veřejném podcastu a my teďka jdem nahrát otázky do uzavření skupiny, vlastně bonusový, který nám psali lidi, co jsou v uzavření skupině, což dává smysl, když to děláme do uzavření skupiny. A... Asi nebudem to prodlužovat, ne? Ne, stačilo, to tak krásně povedané. Moc, Hezu. Tak se mějte přesně tak, jak chcete, ahoj. Ahoj.